Dobrý den. Měli jsme tu čest povídat s paní Agnesou Horvátovou. To společné odpoledne zanechalo mnoho otázek a od té doby máme o čem přemýšlet. Často v něčem neznáme hranice. Někdy chceme svoje hranice překonat. Hranice bývaly a jsou překračovány. Za svobodou. Za prací. Za poznáním. I v morálce. Hranice bývaly a jsou udržovány. Zákonem. Kulturou. Psy. A ostnatým drátem. Ale nejhorší jsou hranice, které si stavíme sami v sobě a mezi sebe. A ty překonat je nejtěžší. A to je velké téma, které jsme probírali s paní Agnesou Horvátovou, romskou spisovatelkou a dlouholetou propagátorkou romské kultury. Téma, které paní Horvátová zaznamenává i mezi řádky prastarých romských pohádek a pověstí, které předává dál, snad skoro jako první generace v písemné podobě. A i když paní Agnesa Horvátová hodně času protančila a prospívala ve folklorním souboru, hořkost života si ji rozhodně nevyhýbala. Chtěla by ses narodit v romské rodině? Chtěla bys mít pocit, že se musíš neustále obhajovat? Chtěla bys slýchat, že nepatříš do země, kde ses narodila? Chtěla bys být odmítána na první pohled? Chceš pozorovat toleranci ke skinu? Chtěla bys vědět, kolik lidí s tebou nechce sousedit? Chtěla bys vidět, jak tvoji lidé vzdávají tradice, čest a někdy i morálku? Chtěla bys se zbát o budoucnost svého národa? To bych vážně nechtěla. Me deproda sa vihin manuše smorči, ale dik sa vole zhin jelo. Nehleď na to, jakou má člověk kůži. Všímej si, jaké má srdce. Je tomu už dávno, co se tohle stalo. Romové tehdy ještě přebývali ve své zemi, doma. Všichni mluvili stejným jazykem a žili krásně pospolu. Měli i svůj kroj. Všichni byli bohatí a každý se poctivě živil. A tímto úryvkem z pověsti o velké ramě začíná nekonečná pohádka o hranicích. Díky, paní Agneso. Děkujeme. Děkujeme.